Witanie, że celujesz. Ale to nemůžu vytáhnout, kurva, když tam se je ten druhý vyjebaný spagát. Kurva! Do prdele! Tak to půjde ještě dneska na internet. Pomaličku musíš. Stamato, slyšel by to jako vyšoupej. Já jsem to taky vytáhl vám. Je to malý. Nekřič, prosím tě. Jsi snad tady, ne, já budu to udávat sama. Ne, jsi snad dobrý. Ty. Já teď těším, jak to bude rozkládat. To bude lehčí. Baví dítě, ty to, co? Heču. A co máte pocky? Jo, vidíš trasu. Počkej. Já jsem to dělal právě, že až potom jsme tam měli tady ty tyče. Tady musíš dělat do toho a potom jak tam budu dělat písko, budu to dát aj normálně ta fintní. Tak to bude mě tady ty toho.